Prostě vám poradím, jo. Je úplně nejjednodušší, když si vždycky položíte někam, furt se to točí kolem těžiště, když si někam položíte těžiště, tak pak už tam dáte všechno. Jo, fakt úplně, jakoby... Jako tím jsem chtěla říct, že nevíš si na to člověka položit, ale když ho jakoby někam přesuneš, takže když prostě nevím, když si hodíš ruce, nevím, za verču nebo na a hodíš si ruce pana Andreje, no? Super, super. No to jsem teda vždycky neudělala, dámy a pánové. Tak a mami, co mám dělat? No, pojďte. No, jedna z nás asi první. No asi tady, protože leží také a může jako i jim pomáhat? Může i jim pomáhat? Můžeš, no. To je tak pěkný. Jo. Pojď ještě jednou, pojď. Od Andrejky, jo? Tak, kde seš? Jo, jsi na konci. Jo, tak já teď pojďte někdo další.